Zatímco třeba na základních nebo v mateřských školách za poslední dobu vzrostl počet učitelů, na těch středních jich v současné době spíše ubývá. Vyplývá to z aktuálních statistik ministerstva školství. Určitě je to tak, na středních školách je nedostatek učitelů, hlavně v odborných předmětech a vlastně i v technických, v přírodovědných, matematika, elektrotechnika, chemické obory. Je to asi trošku o motivaci vykonávat to učitelské povolání a samozřejmě tam hraje úlohu i mzda. Bohužel v Praze průměrný plat učitele nedosahuje průměru celopražských platů, proto jsme se rozhodli radikálně navýšit rezervu hlavního města Prahy právě na posílení platu učitelů, ale třeba i kuchařek a dalších nepedagogických pracovníků. Ta v současné době činí celkem 600 milionů korun, což je dvojnásobný nárůst proti předchozím rokům. Učitelské sbory ale v současné době všeobecně stárnou a mladých kantorů je stále nedostatek. Studenti pedagogických fakult se totiž často uplatňují i mimo učitelskou profesi. Pražský magistrát jim chce proto navýšit platy a do škol je nalákat na nejrůznější výhody. My máme v tuto chvíli vyhrazeno 200 bytů právě pro učitelské profese a já jednám s panem radním Lackem, který má bydlení ve své gesci, aby tato kvóta pro učitele městských bytů byla navýšena. Samozřejmě i to si myslím, že může pomoci učitelům setrvat v Praze a učit, protože cena bydlení roste radikálně a v případě, že učitel dostane městský byt, tak může uspořit na životních nákladech. Kromě levnějšího bydlení zvažuje pražský magistrát také umožnit kantorům využívání městské hromadné dopravy zdarma. To je ale zatím hudba budoucnosti. Jestli se nakonec podobné plány městu skutečně podaří prosadit, ukáže až čas. Kristýna Svobodová, Televize Praha.